pánové, naším dalším hostem je Lenka Holas Kořínková. Lenka Holas Kořínková. Já jsem jak na popravě. Na popravě? No, na popravě. Proč? Já jsem ale my nechtěla. Se známe strašně dlouho. A to máš jednu. Ale jak se máš? Mě, jak děkuju, dobře. A překvapilo mě, že seš teďko Lenka Holas Kořínková. To já už jsem 15 let. Já to vím, já jsem to nesledoval. A až já tady jsem to zahlídl. Na knížkách to mám. Všude, ale to jsi si teda vzala vlastně jméno manžela, dala ho doprostřed. Jo, čili to já bych byl Jan Chýlek Kraus vlastně. Ty by si byl Jan Chýlek Kraus. Podle toho lepší. No, no. No, ale Lenko. Prosím tě, no, tak já jsem přišla. Počkej, ty máš nějaký koncept? Trochu. Já mám koncept. Tak já dobře. Já jsem se připravila, protože když mě produkce zavolala, nebo lidé z tvého pořadu, tak já jsem říkala, že ráda. Ano. Ale že naprosto nežiju minulostí. Ano, ne, já taky. Ty taky a tady ne. Pan Malátník taky ne. Že nechci hovořit po 160. 1058. O tom, co bylo. A že prostě chci mluvit hovořit o tom, co bude. No tak to nevím, co bude, ale o tom, co je, to, co dělám. Je. Dobře, to časový rozmezí máme zhruba... Časový rozmezí jako máme 20 minut, si říkám. Ne, ale myslím jako... To odzadu, jako, aby to nebyla minulost, to je včerejšek ne, třeba, nebo... Ne. Kde to máme zhruba 2005, konec, 6. No to je pěkný, už jsi dala celých 6 let dozadu. No. No a v tomhle období už seš, jak si... To ti přijde jako, že o tom mluvit můžeš. Ne, že o tom ne, to není o tom, že nemůžu tam o tom mluvit, ale že jako mě strašně obtěžuje neustále se vracet jako do minulosti. Dobře, no, ale tak jsme kamarádi z mládí. Hele, já myslel, že si trošku zavzpomínáme teda. Pamatuješ, když ti bylo 18? No já si tebe si pamatuju z jednoho filmu. Z lásky. No. A vím, no já že, tebe taky. No počkej, a vím, že jako ty holky se tě hrozně bály a že jsi byl na ně takovej krutej. To byl tvůj pohled asi. Ne, to oni říkali. Říkali, ale jedna byla hodně šťastná s tím kruťasem tam. Já si pamatuju, která to nebudem říkat. To nebudeme říkat. No, nebudeme, tuším, ale... Tuším no, asi. Jenom tušíš. No ne, jestli byla šťastná, to... To nevím, to... To bych si nedal... Asi tuším, která říkali, to byla, ale... říkali, že jsem byl asi ostrej, teda. Ale říkali, že jsi byl... A mě, no, říkali, že jsi takhle... Zase jako o tobě byli. Říkali kluci, že s tebou je sranda. To není pravda. Prosím tě, ty prej učíš angličtinu. A jak ji učíš? No, tak je pravda, žila jsi 7 let v Austrálii. Hele, podívej, Honzo, já mám takovou věc, která se vždycky nějak stane, že mně prostě připadá, že svět, nebo my lidé máme tendence... Já jsem se ptal na angličtinu. Počkej, jak k tomu dojdu? Strašně věci komplikovat. A já prostě, protože jsem se angličtinu musela naučit sama, jelikož Australan, který neumí žbepnout česky, tě to asi těžko naučí, že jo? Tak jsem si prostě už v Austrálii vymyslela určitý systém, koncepci, díky který jsem se tu angličtinu učila. A s tou by si nás krátce seznámila. Chce všechno krátce. Jak tě můžu seznámit krátce s něčím? Jak tě můžu seznámit krátce s něčím, na čem pracuju 10 let? No, tak, no právě to je to umění pak to shrnout. Já jsem prostě... No tak základ té koncepce musíš říct základ několika... Základ koncepce je ten, že... učím tu angličtinu na bázi selského rozumu, ne na bázi
odborných, řekněme, výrazů. Dobře, takže to vzniklo vlastně tak, to vzniklo vlastně tak, že když jsem učila, tak ty studenti říkali, jo, my si to ale nikdy nenaučíme, protože my tomu v těch knížkách nerozumíme. Tak jsem se podívala do těch učebnic a zjistila jsem to, co jsem si tady vypsala, aby to bylo trošku jako... Aha, jo, tak to je že, dobře. A to si... Že třeba, já jsem říkala, tak milí studenti, co, čemu tam nerozumíte? A oni mi třeba řekli, no víte, tam se učí nějaký konjunktiv syntetický. A to naštěstí vím, to je... Ty už se konjunktiv syntetický? Je, jo, to tak jo, co tohle to náhodou... To by bylo na dlouho. Já jsem vlastně... Ale konjunktiv synteťák zrovna je trošku moje... A já jsem zjistila, že konjunktiv syntetický je normální český aby. Je. Jo, to víš. No je. Počkej, a kolik má angličtina aby? Tak podle toho, jako v který oblasti a tak. Další mýt. Úplně nesmyslný mýtus. Děkuji. No, já ti udělám češtinu zdarma. Ano, mýtus. Další nesmyslný mýtus, že existuje americká angličtina a britská angličtina. Jo, a to je mýtus? To je mýtus, protože to je nesmysl. To je jako kdyby si řekl, že na Moravě se píše pytel s měkkým i a v Čechách s tvrdým. Jo. Jedna. Ano. Což je blbost. Protože všude se píše s tvrdým, akorát v Čechách se to jinak vyslovuje, třeba řekneš pytel. Pardon, a ten pytel s měkkým je pytel? No v Brně nebo tam někde by řekli pytel. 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 Ale furt je to ten samej, že jo? Tak... Pokud tam není... Jako, blbý to slovo, co jsi vybrala, je... Takhle, nebylo by blbý, kdyby pan Malátný neměl ty nádherný texty, ale... Teď se nám to sem nehodí, tohle je celkem... My bereme jiný, ale vím tak jako... Tohle je pořad, který se vyhejbá těmhle pokleslým těma, teď jsme v tom až pokrk, člověče, ale na druhou stranu... No počkej, tak já chci jako říct, že to je blbost, že prostě ta angličtina je jenom jedna, gramatika je jenom jedna. Samozřejmě ty výslovnosti, některé slova, jak se třeba frázou se... Liší, no. Ale gramatika je prostě jenom jedna. Ale pojď tady do toho. Konjunktiv syntetický, to jsme odpálili. Co konjunktiv tam máš ještě? Syntetický. Pak tady mám, prosím tě, že například, moment, ty jsi mi to přetočil, podmínkové souvětí neskutečné. Tohle zrovna náhodou taky jako ven. Tak prostě, ukaž. To je aby. Omyl, to je jedno z kdyby. Kdyby. Já věděl, tak, že to je nedvedle. No. Potom inverze. Jo, například. To je klasika, ale to ví každý. Jo, tak ukaž. A ty jsi říkala, že učíš angličtinu a vypadá to, že zkoušíš češtinu, hele. Tak to je další z českých kdyby. No já bych to prostě zkrátila. No, tak. Takže já jsem vlastně se rozhodla, že teda tu angličtinu budu učit úplně jinak, že půjdu prostě po té linii toho selského rozumu a významu. Ano, správně. Významu. A teďko počkej, Lenko, ale příklad. Přijdu, řeknu, dobrý den, Lenko, já neumím nic, chtěl bych, no nechci to ten klobouček, to je teploučko. A to ti sluší bez kloboučku. Tak jak, s kloboučkem nebo bez kloboučku? Bez. Ono je to méně sudecký bez toho kloboučku. Tak. A teďko, když k tobě přijdu, jako s tím, že bych se chtěl učit anglicky, tak jak bychom začali zhruba? Tak nejdříve řeknu, co o tom víte. Díval jste se na moje stránky. Já mám stránky, ne. To se může tady říct? Může, mám stránky, ano, Lenka může. Korinková. A tam Lenka, si, Holas Lenka Korinková, tam právě nemám tohle, to bylo nějaký dlouhý nebo co, já nevím, no to mě naštvali. A tam... No to má asi Holas zaregistrovaný, ne? Tam si můžeš přečíst. Tam na Holas CZ je, nechoďte na Korinková CZ. To je zajímavý. To mě nenapadlo. No. Jak ty to máš všechno takhle hned, ti to napadne. To je super. Tak to nevím. Tak já se podívám doma. Tak. Tak počkej. Tak. Já přijdu na angličtinu. Jo, tak ty přijdeš na tu angličtinu. Tohle už nebudem potřebovat. A já řeknu, čtěte na stránkách mých, co tam jako jak to je? Já řeknu nečet, já na web nechodím, já se jmenuji jenom angličtině, teda chtěl bych. No a tak já řeknu, co umíte, nic. Pane Kraus? Nic. Já řeknu, neumíte ani, jak se máš. No, umím audio a takový tyhle ty, no. No tak já řeknu, kolikrát byste se chtěl učit týdně, kolikrát má, jak máte co čas. Co nejmíň, já ale učím 90, bylo... lekce 90 minut, kratší ne. No takže začneme. Začne. A ty... teďko třeba, u čeho začneme, když neumím nic? Jako úplně ty elementární věci, začneme, one, two, no, three. Začneme u osobních zájmen, ty jsou protivný. Jo. Osobní zájmen a samostatně stojící. Já to věděla.
jo. Ale jak jsem řekla, samostatně stojící, už mě bylo jasný. Nenormálně ne, ale my jsme měli reagovat. Dneska ostrý start tady s panem kolegou. Přivlastňovací zájmena taky. Čili tím bychom začali. A tím nemáš tím pocit, začneme. Že to je na selský rozum trochu náročný začít rovnou těma zájmenama? Ne, tak musíme vůbec nějak začít, abys třeba to uměl říct, pravdu, já jsem, že no, jo. No. Já jsem Honza. Ano, a jsem prostě... Honza, bych řekl. No to už umíš výborně. No, já jsem u tebe jednou byl. Přečuji si nepamatuju. No, tak máš takovej žáků. Tak dobře, tak dobře. No. No a potom, počkám, to, a to je vážný, tohle, no, to není legrace. No já vím, no a je Monza je vážný. Teďka budou si myslet lidi u televizních obrazovek, no. Že to tady mám nějak, že to je, to je vážný. No to je vážný. Takže I am Honza, a teďka já řeknu, no. Tak, a teďka otázku, řekněte otázku. Jsem Honza? Teď jsem ale nervózní. Počkej. A tohle ty... Já jsem se dlouho už takhle nepobavila. To jsem rád. To je výborný. A já ti můžu dát i na pítce. Můžu ti dát i na bomba. To je senzační, Honzo. Je to nádherný. Tak počkej, tak. Jsem já Honza. Am I Honza? Počkej, já jsem to... Ano. Výborně, Am I Honza. Ne, to já bych šel, já bych byl hvězda, kdyby se mi někdo věnoval, hele. Počkej, a teďka třeba víš, pane co malá, mě před... Pane si o té nadý vlasy. Děkuju. Víš, co mě překvapilo, že třeba přechodníky... No. Víš, takový to jako dívajíce se do vody... Ano, ano. Dokonči to, je to nějak. Dívajíce, no, dívajíce se do vody, dělá se mi blbě. Zas bombavy! Tak ty si dlouho nikoho nepotkala si. Hele, tebe chci učit zítra. Pocit tebe odpálit bylo nádherný, ale... No, ještě něco? Ano. Ještě se... Počkej, se dám klobouk, kdybys řekl něco. Na chvíli. No, aby byla se... změna nějaká, nebo jo. Ne? Tak... No tak jestli chceš něco horšímu, tak můžeme. Já tě půjčím na chvíli. Nebo já si obezřu. No, my si ho půjč na chvíli. Dobře. Wow. A takhle by si přišel na to angličtinu. No to angličtinu, říká, moment, já jenom někam zavolám a hned. Ale, poslouchej, no. Ale s těma partnerama zatím si neměla moc štěstí. Jak to myslíš? No tak, jak to říká. No to mi teda vysvětlí. No si se rozešla s tím hlasem. No a to vadí? Mně jo. No, no tak to máš pro... No to je líto. Lidi se scházejí a lidi se rozcházejí. No. Důležitý je... Když lidé se k sobě i poté, co se rozejdou, hezky chovají, zůstanou přáteli. To vy jste? Což já se všemi svými chlapci, s kterými jsem v životě žila. I když můj první muž je v Austrálii, takže my se nevídáme, ale... Počkej, jak to, že první žije v Austrálii? No. Ale odešel odsud teda. Ano, on se tam... On vy jste byli nějaká taková australská parta trošku? Ne, my jsme přijeli v 90. roce sem, protože já jsem takový jako dobrodruh a idealista a tak, takže mě se ta situace líbila. A on moc, ale jo, tak řekl teda, že jo, taky byl nadšený. Ale on je Čech. No, on je Čech, no. Ale když jsme přijeli sem a bylo to strašně všecko v začátku a tak on vůbec to nějak nechtěl prostě absolvovat. No. Takže po několika letech se vrátil a pokud tedy vím, tak žije tam. Takže s tím se jako nevidíte, ale máte já, vztahy dobrý. Jo, já a tam ty ostatní žijou je... tady, ty partneři? A ty jsi zvědavý, ale... Já ti to jednou řeknu anglicky. Ne, to mě neříkej anglicky. Žijou různě po světě, mý partneři. No tak taky si přiznejme, ty jsi si taky uměla zařádit, že jo? Taky si měla svoje výstřelky. To nejsou výstřelky, to je běžný způsob existence, jako. A co myslíš, jak ty si jako představuješ, že by jako člověk měl žít, tak jak si to někdo druhý představuje? Počkej, ale tak, počkej, jsi taková útočná v tom kloboučku, já ti ho sundám zase. Ale počkej. Já nemyslím teďko ty chlapíky. Já myslím takový ty jiný, že jo, že jsi měla takový ty aférky tady. A co je komu do aférek? To jsou moje aférky, nebo já vím, já jsem o těch časácích, tak se na to ptám. Že jsi si sama nadělala pak vždycky takovýhle zpestření. Teď já si dělám zpestření celý život, protože ano. O tom život je. No a teď vypadáš tak... Ano. Teď jsi taková spořádaná učitelka angličtiny, kromě těch barevných no, bot. No, počkej, spořádaná. Takhle učitelky angličtiny nechodějí v oblečení. Přesně takhle. Lenka Holaskořínková.